on ten zatracený farmář, že mi tu tvoji dělečku nepůjčí. Tak jsem si ji vzal sám, on dvě kůlky přímo do srdce a ona dvě kůlky přímo ve stodole. Tamaro, hej mi zatkem, vynes tu pagadici, váha. S prostředeným kolenem by byla rychlejší, pánové. Zohadal si na žrat kolím a svý starý, co? Hledám Tamaru Berger. Přišel jsi dělat problémy, cizinče? Poudám! Přišel jsi dělat problémy? To prostě nedochází. Ne! Kde je? Kde? Tobě to prostě nedochází, že ne? Ty žádnou dceru nemáš.
Ty jsi se z těch hub úplně pomátl.